Takže já tě zdravím u tohohle videa a teda mám tady toho, co vysvětlovat v tomto videu, jo, teda vítám vás u tohoto videa a dneska tak si budeme vysvětlovat, co se stalo s mým minulým kanálem a proč jsem se vlastně vytvořil novej. A vlastně to nebudu kecávat a rovnou začít mluvit. No teda ten starý jsem si vymazal, protože jednu dobu, jak bylo léto, tak mě to prostě přestalo bavit. Tak jsem se na to vykašlala, říkám si, že si dám chvilku pauzu. No, ta pauza byla tak měsíc, dva. No ale pak tady nastal problém, který byl v to, že prostě jsem začal být takovej, že jsem nechtěl vydávat vůbec videa. A prostě jsem vůbec neměla jako motivaci k tomu vydávat videa. Jeden můj kamarád tak taky přestal, tak jsem si řekl, že taky přestanu. Ale teda tak týden zpátky jsem se rozhodl, že teda si udělám nový kanál a zkusím to tady znova, takže jsem tady na podruhé a já doufám, že jste pochopili toto video. Byl bych rád, kdybyste zanechali like a odběr a prozatím čau.